Jídelní strávě můžeme mít zítra ráno, ti, kteří tady zůstanou až na ten náš noční karneval a můžeme až do božího rána tady hrát a veselit si. Snídaní v trávě. Ještě další kytarista tady. A už vidím, že se nám chystá tradiční trakáč. Kytarista je opatrně, aby nerozlil. Kytaru drží pevně v rukou.